What the fuck, jak někdo může být tak tlustý? Teličko naznačuje něco? Ne, to... Jako, jsi tlustý jak prase, ale toto ty pičo. To je next kurva level. Takže my jsme prohráli tuhle hru jenom proto, že vole kreténi jste nebyli schopni jít. Sorry, pičo, říkalo se Bčko, šli jste Ačko. Jo, ale já jsem řekl Bčko, no. No, řekl no. Ale šli jste Ačko. Ještě, že tak, vole. Je tady ten pičo Lego, vole, soldier, vole, dobrý. For anime, man. Only slušná mapa je Dead 2. Only slušná mapa. Pičo, to je kurva. Ano, only slušná mapa, ano. Where are you from? Fucking nigger, fucking Taras Povoroznik jumping on fucking beach, man. Yeah, fucking monkey nigger jumping Yes, climbing man. Only slušná mapa, ano. He fucking takes fentanyl and he go like, ooh, I jump on fucking what the fuck? Where are you from, man? Mongolia. You are fucking piča, Už to vole. česky. Ježíš mě skokoty a mluv česky. No yeah, I'm Krecik from Česky. Crazy. Jsi křeček nebo co? Boost me on this most. I go. Pust mi od this most. Boost you. Začíná. Tady je na close. Na close? Beru ho. Jo, tady. Není. Pičo! Ne. Nebyl na close. Fuck. Ty vole. He's slow, really. Zas ten prd, vole, přežili jako jediný. Green, na rovinu, máš perník? Wait. Máš perník, kurvo? Máš perník? Don't go anywhere, Dej aspoň na pecku. Don't go. Ruka 52! Pustím a Ti zaspíš. pustím a zaspíš, mrdko. Zóna, arc, well. Ne, to nebylo na tebe, to nebylo na tebe. Okay, давай. Hraješ? Na! Ještě repeatne, vole, Retard, zpátky. orange, retard, what the fuck? What the fuck? Pichus. Je, kick me. Green, Fucking tlusťo. Green. Say orange, ty mrtko skurvená, sajkar. Sajkar? King neonazist. Půjdeme a stejně jak tady s námi je, vole. Do piče s ním. Že? Kurva piče, doufám, že se propadneš do spodního patra, vole. Vepří. Tvojí mámy se propadnou, buzerante. Ty se klidně propadni, vole, protože to dává piču každýmu a hlavně takovým hovnům, jako seš ty. Je to vidět, no ty vole, tohle ty vole z ní vylezlo. To ještě byla normální, piča jedna. Ach jo, mama, take me home. Ty piče, já mám chuť se poblít a posrat okamžitě. Ale ne tak, jak si myslíš, tou jinou cestou. You fucking Jeden stealing, kurva man, bomba. what the fuck? You are sniper, it's okay, my friend. You are sniper.
A je sniper. I give AVP, To but čumíš, mrtko modrá. nigger steal. You awake deserter. Řeví. Simple one. Tak já jdu taky AWPčku, dobře, Joši. Mňaudo. Green, you want sniper? You want sniper? Doufám. Do auto. Felda. Možná spodní, jo, nevím. Short. Ale já prostě já chodím zase sám. Hej kluci, chtěli jste ten dust, tak prostě Ty vole, máme 0,5 do hrajte a dělejte píči. pičoviny, ale prostě hrajte. Máme 0,5 do píči. Ale tak vole, může to být pičo teďka vole 12-5, jo? Jako to není žádný problém, vole. Okay, we need to Next. focus. Jo, vole, hrajte kokoti. Like, let's go. A pojďte vyběhnout ten skurvený long, jo? Kluci, rifadněte to, ale tady máte SMGčka, jdeme na to, kurva. Pikoskero do píči, ty vole. Ty vole, dobře, jdeme na to. Come on. No teďka jsem kůkl pro mě. Tonight. Do první. Fuck your... Kde je ten flash? Ne, kde je ten flash? A pojďte vyběhnout ten skurvený long, jo? A pojďte vyběhnout ten skurvený long, jo? A pojďte vyběhnout ten skurvený long, jo? Ale já to chci vyhrát, kluci. Já taky. Než ručí, tak máš tu šprcku na hlavě, ty kokote. Ještě Já nic. si objednávám ještě tu pizzu, jo, tak počkejte. Já to tam podržím. Filipku, uváž. vejky. Filipku, Duzla, všichni jsou AFK. vejky. Tak to je prohra. Filipku, Hrajte, kundy. vejky. Time for school. Filo. Bí. Filo. Bí! Shut up. Filo, ty už hraješ. Fildo, do píči, hrej, kurva. Fildo, je to Bčko, jdi tam prosím. Filo, komunikuj. Jeden yellow. Jo, Filo, komunikuj ale. To je o domluvě týmu, víš, Talera. Dobře ty, Filo. Už to feeluju. Chápeš ten joke? Filo. Blízko. Yellow. Poslední. Jde na banan. Jede. Nejde, jde dozadu. Dobrý. GG. 80. Was the knight in shining armor in your movie? 5 vedle 70. Zlatý skar, který... Šok. Fucking jump on me, fucking Spider-Man. Banana. Fildo, banán do píči. Přestaň mi dělat zle a hrej. Luka 52 ti pustím a usneš. No to nebylo na tebe, to bylo tady na telefon. Fildo. Smrdí mi z držky, chceš dýchnout na nos a
Fildo! Ej, Fildo! Ne, je to na Fildovi, ne. Fildo! Let's fucking go, Fildo. Diamant zdobí můj krk, Filda je levej, to nevadí, protože je zub. Fildo, snaž se, budeš jako dong. Já ti věřím, Fildo. Pojď. Monesi, let's fucking go, Filda. Filda Gaming. Dobře, omlouvám se. Knihovna. Ne, už Filda je úplně k hovnu. Nej, ti Ale do... proč? Fildo, do píči. Co děláš? Zabij ho. Fildo je podle mě bot. Fildo, ty jsi taková tupá píča, ale i tak jsi to kurva potáhl. Ty jsi GOAT, Tom Brady. I know I'm supposed to be a chill guy and low-key not really care about anything, but I'm tired of trying to be someone that I'm not. I want you to think of something right now that makes you happy. That thing you see, the thing that lights you up, chase that. With all of your soul, chase it. Because it's easy to brush off life's potential. And I'm not trying to say that life is easy. In fact, I'd argue that the only way that something is meant to be is if you're willing to commit to the difficulty in bringing it to life.